Hokejbalisté Vsetína odehráli o víkendu dvojutkání semifinále play-off proti HBC Třinec. Hosté vedli v sérii 1-0 na zápasy. Valaši na domácí půdě dokázali v sobotu sérii srovnat, když po brankách Ševčíka a dvojnásobného střelce Ovčačíka porazili Třinec 3-0. Nedělní zápas už tak jednoznačný vývoj neměl. Vsetín ale po soudržném a obětavém výkonu nakonec vyhrál 7-3 a postoupil tak do superfinále, kde bude v sobotu 10. července bojovat o zlato s jaselskou Opavou.